Čau, tady Koťák, za mnou Královéhradecké Futurum a před námi akce, která si říká Dej si rande s bijákem. Pokud rádi chodíte do kina, nebo randíte, nebo obecně nakupujete, tak jděte do Futura. Ve Futuru je 110 obchodů, kde můžete nakoupit a když nakoupíte za symbolickou 500, dostanete účtenku a díky té účtence získáte lístek do kina 1+1 zdarma. Takže týhletý akce musíte využít, máte na ní čas od 10. března do 26. března. Takže pojďte do toho a jdeme se podívat, co se pro nás Futurum pro tyhle měsíce připravilo. Takže tohle je Futurum, tohle je akce Dej se rande s bijákem, no a více informací naleznete na www.futurumhradec.cz. Mějte se, čau!